O kurva. So many windows to clean. Oh. Scary. O kurva. O kurva. So I'm used from VR, so it's not that scary. Ty pič, to je fakt vejška. Do prdele, teď jsem strašně vysoko někde, úplně v prdeli. Jako jsou z toho trošku závratě, no, upřímně. Mrdalo prase kačera, kro, ga. Mrdalo prase kačera, ty vole, z toho úplně, když potom jdeš. Ojej, jabadabadů. A jako dobrý, no, prostě tady můžu koupit nějaký prostě předražený koblihy, fotky za prostě třeba 1000 korun jedna, když chceš. Ale takový píčoviny, no. Prostě takhle to tady chodí, víš co, no. Kokotně, no. Ale v tomhle baráku jste nebydlíte, nejenom na prostě chození vysoko. Píčovina. Prostě, vole, tady jdeš. Tady jsou nějaký doši. Ale jsou šejkové, ty teda to koukají, jo. Pojdo. A jako pičo je to vysoko, no. Jako teď se třeba cítím, že nechci být tlustej. Tady je odpadkový koš. Kurva, vole. Kurva. O piči. Kurva. Tak vole, teď jsem na The View. Tady se podívat, vole, na Palmu, jako to vypadá z hora. To je prostě vymrdanost, vole. Proč tohle někdo dělá, vole? Proč tohle někdo dělá? Proč, kurva? Kurva drát. Čo, vole? Vysoko. Je, tamhle jsou nahatky od bazénu. Tak to je fakt sranda. Píčovina. Kam se podíváš? No a pak tady jezdí ta píčovina. Monorail. Prostě, vole, píčovina. Já jsem myslel, že to bude rychlejší teda. A jakhle prostě tady jedeš nad barákama, no, na tu Palmu. Proč to nemáme kurva u nás, do píči? Proč to nemáme u nás, se ptám. To jsou domečky, které vypadají jako hrady. V těch jako prej bydlej spíš lokálové tady v tom designu. No jo. Pohodinda, vole. Proč ne? Já se podívám sem, vole. Tady píčovina. Ale hotel. No jako asi bych si tady dokázal představit jako barák, no. Chodil nahej prostě grillovat na zahradu. Dobrý, no. A je prostě, vole. Srandu hlava. Nebylo, vole. No a tady, proč to nejde rychlejc, vole? To je strašně pomalý. To je kolik tak může? To páďo, no. Ale jako je to pěkný, no. To je taky panoramatický. To je na mrouskání kokotů. Může se tady vybrouskat. A tamhle je Burj Al Arab v dálce. Tamhle to je on. Tamhle stojí, tam jsem byl. No. Tak, je ochranka. Jo.
Jak se dochodila, ty pičo, tam já tam nejdu. Nejdu tam, vole. Nepůjdu tam. Dobrý den, pane. Co je, vole, co jde spíš? Ty pičo, balón? Dost dobrý. Já aspoň vidíte, jak se tady občas nudím, vole, co dělám za hodiny. Nesmíš se tady jíst ani pít? To je katastrofa, to je totální katastrofa, ty pičo, dobrý. Totální katastrofa, no. A tady už jsou nějaký vymrdaný, prostě, vole, baráky další, no. Tady, stanice, ta. Jo. Jsme tady. Příští zastávka Křižíkova. Přestup na metro F. Halo, Homora. To je dobrý. No. Tady, hele. Voda.